dovolím si konstatovat, že pro záchrannou službu Jihočeského kraje nastala dneska poměrně dlouho očekávaná a vytoužená příležitost otevřít zase jeden z prostorů, který nám umožní lépe a kvalitněji pracovat, a to je tedy otevření letecké, základny letecké záchranné služby zde na letišti v Plané. Přeju, aby to sloužilo, abyste vy tady, záchranáři, byli spokojení a abyste včas poskytli pomoc těm, kdo jí formou letecké záchranné služby potřebovat budou. Děkuji samozřejmě. Já vám přeju, aby se vám tady dobře pracovalo, abychom my ostatní potřebovali vás co nejméně. Já za sebe jsem opravdu hodně rád, že ta stavba nyní je ve stavu, kdy můžeme slavnostně otevřít a kdy může začít sloužit všem, kterým sloužit má. Je to jedno z nejkvalitnějších a můžu říct nejprofesionálnějších základen, který znám. Že i počasí nám přeje, takže bychom si dnešní den užili. Všechno nejlepší záchrance, ať se nám daří. Krištofa 13 na katastru Českých Budějovic.